Celé Bruntálsko se už po několika denních přípravách konečně dočkalo. Do regionu přijel prezident České republiky Václav Klaus s manželkou Líví Klausovou. Po celou dobu je doprovázel hejtman Moravskoslezského kraje Jaroslav Palas také se svou chotí. První zastávkou prezidentského páru byla návštěva největšího regionálního zaměstnavatele podniku Osram a také i centru města Bruntálu. Tam jej přivítali davy lidí, kteří tak zaplnili celé náměstí míru. Kdyby se mě to pěkně. Tuto možnost jsem využil a jsem tady rád, že to můžu být. Návštěva bruntálského regionu pak pokračovala do lázeňské oblasti Karlovy Studánky. I v podhorské obci se Václav Klaus setkal s občany a návštěvníky lázní. Prezidentský pár si v Karlově Studánce prohlédl lázeňský dům Evžen a poobědval s hejtmanem Jaroslavem Palasem za účastí zástupců podnikatelské sféry, regionu a starostů okolních měst a obcí. Tak já jsem nesmírně spokojený, protože se nám vydařilo počasí a vidím na prezidentském páru, že jsou velice spokojení, uvolnění, takže jsem spokojený. Je to hezký, že si udělala i na Karlovou Studánku čas. Svou návštěvu prezident završil v Rýmařově, kde se u městského úřadu opět setkal s občany a s představiteli města. Samozřejmě mám velkou radost, že navštívil město z atmosféry, že přišlo hodně lidí, že přišlo hodně návštěvníků. Mám taky radost. Je to pro město naše velká událost. No, je to dobrý, jako já si myslím, že pan prezident musí být rád, že mu přišlo tolik lidí. Přijel se podívat, no, tak přišlo moc lidí, no, tak chtěli ho vidět. Tak je tady hodně lidí, ale mě to jedno, že tady je. Já jsem se přišla jenom podívat. Manželka prezidenta republiky Lívie Klausová přímo z Karlovy Studánky zase odcestovala na setkání s dětmi do Vrbenského dětského domova. Takže když přijela paní Klausová, tak jsme nic nechystali mimořádně. Děti byly na svých rodinkách, vlastně ji každá ta rodinka přivítala, každá rodinka jí dávala nějaký malý dáreček, děti zpívali, bobnovali a dávali takové nějaké malé dárečky, jako byly třeba srdíčka, kytičky, přáníčka, co jí vyrobili. No a myslím si, že právě to paní Klausovou nejvíc potěšilo, protože oni viděli to, co ve skutečnosti je, žádné cvičené opičky, ale prostě děti, které na dětském domově žijí. No tak jako určitě dobrá zkušenost, jako já jsem ještě nikdy neviděl na život, tak jsem teďka měl jakože možnost ji vidět, takže jako určitě dobré. A jak se prezidentovi České republiky Václavu Klausovi v bruntálském regionu líbilo, tak to televizi STA prozradil už před lázeňským domem v Karlově Studánce. Ne, tady je tak nádherně, to je zásadní věc, kterou musím opakovat vždycky, kdykoliv sem přijedu a jakkoliv to vím, tak se musím přiznat, že na to vždycky zapomenu a vždycky jsem tím překvapený, pozitivně, krásně. Pousta občanů z celého Bruntálska se těší na další návštěvu prezidentského páru. Za televizi STA Radek Vráblík, Bruntálsko.